Krásné ráno, krásný celý den. Já vás vítám. Dneska je 23.12.2022. Dneska si otevíráme už 23. políčko adventního kalendáře. A v dnešním políčku máme tuhle krásnou knížku. Jmenuje se Křižovatky, je to bestseller. Paul Jung ji napsal a je to takový jako trošku krimi, nebo jak to říct. Takže to není úplně pro malé děti. Ale počtou si čtenáři od teenagerů až po X. A já doufám, že se někomu bude líbit, je krásná. A zasoutěžit si o ní můžete v komentáři, když mi napíšete nějaký pěkný komentář. A já si v 7 večer jednoho z vás vyberu a ukážu vám, co jste znovu vyhráli. Vy mi pošlete adresu a já vám to nejpozději z druhý den pošlu. Tak se mějte moc hezky, já se budu těšit na výherce. Děkuji za sdílení či pěkný komentář, nebo když mě budete odebírat. A mějte se moc hezky, uvidíme se zase zítra, kdy je poslední den adventního kalendáře. Těšíte se? A zítra přijde Ježíšek. Pa!